V noci, kolik spíš hodin? V noci tak jenom 7. No tak to si blahopřeji. Proč? No, protože to je hodně, že to je dobrý, ne? 7 hodin spánek, tak ty jsi mladý. No ale pozor, já tam mám přestávku, já musím jít čůrat. O tom bychom si mohli povídat hodiny. Hodiny? Jako proč? No potom vstávání tady na to, ale to se nehodí. No proč by se to nehodilo? No, jako, tak kolikrát jdeš za noc? No jednou, stačí. Jednou? No ale já bloudím a takový. A teďko jsou ty teorie, že máš jít se zavřenýma očima, aby si se neprobrala a takový. No to já zkouším. No, to no já pak hledáš hajzel, že jo. Jo, já to fakt zkouším, přísám. Já jdu jako, že strašně mě nechci se probudit. Takže no. Jdu takhle, narazím třeba většinu. Taky jsem narazila úplně do futer, do těch dveří. Takhle úplně přímo. No. A to už jsem nějak neusnula pak do rána. To se divím, protože šance byla, že usneš hned u toho futra.